naběhnout. Weapons ready. Move in. Lol. They're hurting. Send them home. Ono to střílí ohnivý náboje. Jo no, ono to střílí ohnivý náboje. Jo no. Já jsem přepnul na pistolku. Že já jsem to na něj dobeh s pistolkou. Hele, Segra. Cože? Segra, zapla tím... Call of Duty. Napiš až to. Tak já ji napíšu. Přijde na TeamSpeak. Okay, kde ji mám? Ty vole, čumek jsem levej. Aha, to nebylo vidět. Já jsem psal Segre. Fuh. Show them what we do. Auk? Hej, Octan. Tady dole. Oh shit. Doprostředka běžel. Dobře. 3 up, 3 down. Keep fighting. To chci vidět ten kill kam. Cože? To mě úplně prostě what? Tam B, no. Ale on to, on prostě pre-firel, vole, to vystřelil, to musel zmáčkat. Move to engage. Ne. Mně nepřišlo. Prostředkem šel. Dobře. They're hurting. Send them home. To je dobrá. Mhm. Match point. Checkmate. Let's taky take them down. Hej, to si udělám na to. Na Warzone. Good work. We expect great things from you. Kde ji napíšu?